Legendární motorový vůz Slovenská strela je zpátky v Kopřivnici, městě, odkud před 85 lety vzešel. Národní kulturní památka je po rozsáhlé opravě plně zprovozněná. A další informace přímo z místa z Kopřivnice připojí Jana Fabianová. Jano, jak vypadá legenda Československé železnice zblízka? Je velmi pohledná a taky fotogenická, ale to, co by žena, přidávám takový ten designový vizuální pohled, ona ta aerodynamická karoserie a taky interiér jsou opravdu velmi působivé. Nicméně muži by pravděpodobně mnohem více ocenili její technické parametry, a to dva motory, benzinové motory o výkonu 165 koní, které dovolovaly slovenské strele jet po železnici rychlostí 130 km za hodinu. No a v roce 1936 při tehdejší zkoušce dokonce 148 km v hodině. Něco jako meziválečné pendolino. A jak jí to jezdí dnes, to si dopoledne vyzkoušel i kolega Jiří Šíma. Slovenská strela byla rekonstruována od roku 2018 s tím, že potřeba byla výměna prakticky celého interiéru. Kromě toho se také měnil, opravoval exteriér vlaku. Například restaurátoři museli ověřovat to, jak vlastně vypadala původní barva. Letadlo na kolejích, tak pojmenoval tehdejší slovenskou strelu dobový tisk. Nejen pro její rychlost, kterou vyvinula na železnici, oceňoval také komfort, který nabízela cestujícím. Například občerstvení, anebo také teplou vodu na mytí rukou během jízdy na WC. No a o všechno to, aby to znova zpátky fungovalo, se dnes staral restaurátorský tým pod vedením Jiřího Střechy. Pane Střechu, když teď vidíme tu barvu, strela ji měla jinou, když přijela do opravny. Samozřejmě, protože my při přípravě restaurování, tak jsme se snažili dohledat vlastně tu úplnou původní barevnost, barevné schéma, a to se nám podařilo za pomoci jednak barevné stratigrafie, protože jsme odebírali vzorky v místech, kde jsme předpokládali, že by se někde v zateklých rozích mohl ta původní barva dochovat, tak tam něco jsme malinko objevili. Potom jsme vycházeli ze vzorníku barevného Tatry z roku 35, kde ta vyšeň červená v nějaké variantě také byla, a pak jsme vycházeli z toho, co byla norma ČSN višňová červeň, protože z popisu dobového jsme věděli, že to má být višňová červeň, a vlastně dospěli jsme k téhle barvě a myslím, že se to podařilo. Není to jediná barva zvenku, samozřejmě šedá barva je na podvozcích, to je takzvaná návěsní šeď, a potom vlastně vršek střechy je v takzvané barvě starého zlata, kterou jsme teda skutečně museli jako vyredukovat, protože ta se nezachovala. Ještě bych rád upozornil vlastně, že na ty nápisy, které jsou provedeny klasicky písmomalířsky přes šablonu tupováním, a zvenku určitě stojí i upozornění na to, že na obou čelech jsou plastické státní znaky, dílo akademického sochaře Nušla, které jsou odlity z elektronu, což je taková velmi lehká slitina. Ta strela vůbec na ní je všechno odlehčené, aby ten motorový vůz byl co nejlehčí a mohl využít samozřejmě výkon toho motoru k jízdě. Odsud se strela řídí. Jak to tady vypadá, když strela jede? Když strela jede, tak vlastně strojvedoucí má tady páku plynu, tady pak má nasazenou páku na brzdě. To jsou vlastně ty největší věci, které ho nejvíc zajímají, protože ta ovládání je vlastně poloautomatické a on tím plynem zároveň ovládá kontroler, protože vlastně ta strela se rozjíždí elektricky zhruba do 80 km v hodině a potom se automaticky přepne na přímý mechanický záběr. To je právě vlastně ten patent Josefa Sousedíka ze Vsetína, který umožnil té strele, že má poměrně rychlé zrychlení, velké zrychlení, což bylo důležité pro to, aby vlastně mohla dodržovat ty rychlosti tak, aby prostě z té Prahy nebo z Bratislavy do Prahy udělala to za 4 hodiny 15 minut. Já bych rád upozornil na zrestaurování toho pultu, protože to je mimořádná práce tady kolegů s ČMŽO, protože to je skutečně veteránsky zrestaurováno, to můžete vidět, takže se to vrátilo do toho stavu z roku 36. My teď vlastně jsme ve dřepu na motorech, tady pod náma se nachází vlastně podvozky, které jsou teda ty motory a to pohonné soustrojí. Co je zajímavé, že když to stanoviště bylo na druhé straně, než byl směr jízdy, tak se využívalo vlastně k uskladnění zavazadel. Proto je tady taková mříž, protože se dalo vlastně zavřít. Tady se dali zavazadla těch cestujících a oni si do toho prostoru, kde seděli, tak si brali jenom příruční zavazadla. Jak moc se to řízení liší od současných vlaků?
Může ho řídit každý strojvedoucí? Ne, to absolutně ne, protože to úplně jiné. Zatím ho vlastně řídí jenom Dušan Cihlář, což je člověk, který vlastně to celý rozpohyboval. Je to takový mistr Hanuš slovenské strely, jako měla pražský orol, mistr Hanuš, jako neptají pro strelu, takže zatím to řídí on. Postupně asi několik lidí ještě zaškolíme, ale vlastně nemá to obdoby v řízení jiných železničních vozidel hnacích u nás, ani historických. Co všechno se muselo měnit, opravovat uvnitř střely? Tak uvnitř slovenské střely vlastně do jisté míry v jedné půlce chyběl ten interiér úplně, takže my jsme museli vlastně udělat nové sedačky, ale vlastně ukázalo se, že v druhé půlce ty sedačky byly už opravdu v takovém stavu, že se jedna zachovala jako pro budoucnost ta originální, ale udělali se repliky. Ty repliky jsou absolutně přesné, takže je tam vlastně rošt z pružin, na tom je africká tráva, na tom jsou koňské žíně, pak je ta potahová látka, takže je to skutečně udělané tak, jako v roce 36, včetně ořechové dýhy vlastně na těch částích dřevěných, takže my jsme vlastně zrestaurovali a zrekonstruovali vůbec podobu i potahové látky, která se nedochovala. My jsme věděli z popisu, že to je bílá káva, hnědě žíhaná, a díky černobílým fotografiím, kde viděli jsme měřítko nebo velikost té sedačky, tak vlastně návrhářská látek potom vlastně v počítači nakreslila ten přesný rozteč podle té černobílé fotky, a zase na sedačce řidiče jsme objevili tu původní barevnost těch látek, takže vlastně potom firma utkala speciální vlastně látku jenom podle toho pro slovenskou strelu, takže to bylo speciálně tkáno jenom tady pro tyto účely. Jak to tady uvnitř vypadalo, když strela za první republiky jezdila? Tak tady seděli lidi, tady nahoře vidíte číselníky s místenkami, protože slovenská strela byl první povinně místenkový spoj československých státních drah. A pokud ty cestující měli chuť na občerstvení, vlastně, tak tady za námi je přípravná kuchyňka, kterou obsluhovala společnost Civil, mezinárodní společnost jídelních lůžkových vozů, mimochodem ta samá, která vlastně provozovala Orient Express, která je ta za československá jídelní a lůžkové vozy tady u nás provozovala. A měla tady kuchaře a stevarda. Ten stevard vlastně potom přinesl skládací stolek, protože to občerstvení bylo větší, tak přinesl skládací stolek, nasadil ho vlastně, a ten stevard pak přivezl to občerstvení. Tady můžete vidět vlastně rekonstrukci toho, jak se nám zachovalo to prostírání. To jsou originální kusy ze soukromé sbírky. A tady vlastně vidíme fotografii stevarda Civlu s prostředním stolkem, a my jsme pro dnešní příležitost předání strely majiteli Tatře Trax, tak jsme vlastně tady zrekonstruovali tuto fotografii, takže když vidíte takto nádobí, to je vlastně originální nádobí tak, jak bylo používáno v těch 30. letech. To je tedy slovenská strela, jak vypadá dnes, tedy ta jediná, která se dochovala. Dráhy původně v půli července 1936 zařadily do každodenního provozu celkem dva vyrobené vozy. Jezdily mezi Bratislavou a Prahou od pondělka do soboty, vždy dopoledne z Bratislavy do Prahy, potom odpoledne zpátky z Prahy do Bratislavy s jedinou zastávkou. Ta byla v Brně. No a jak to tehdy ve vlaku vypadalo, to vám ukážeme právě teď. Zvláště pěkný pohled je ze zadní plošiny slovenské strely. Cestující uvnitř vozů ani si neuvědomují rychlost, s jakou se tento hladký úvoz vine zákruty koleje, jež ovšem krátkému vozu kladou menší odpor než dlouhému rychlíku. Cestující se hrubě nestarají o to, jakou rychlostí vůz letí. Partie nevinné hry příjemně zněcuje a šťastný hráč leckdy vyhraje to, co dal za místenku pro tuto pohodlnou a rychlou jízdu. Jim i ostatním ubíhá cesta jen což. Ve voze je dobře zásobené bife a cestu zpříjemňuje ještě možnost něco chutného snít a zapít dobrým douškem. Další historické zajímavosti přidá kurátorka Technického muzea v Kopřivnici Michaela Bortlová. Dobré odpoledne. Dobrý den. Tatrovku v Kopřivnici má spousta lidí zafixovanou především jako výrobce aut. Nicméně ona právě v té meziválečné éře se hodně věnovala i výrobě pro železnici. Ale i tak, slovenská strela byla velkou výjimkou. Jak se k té zakázce tehdy Tatrovka dostala a kdo se na ní podílel? Co se týká zakázky, tak ta začala, byla objednána ministerstvem železnic na jaře roku 1934 a bylo to vlastně v době, kdy byla na pražském autosalonu představena v premiéře Tatra 77, což byl vůbec první sériově vyráběný automobil, a v reakci na to vlastně se podařilo realizovat v následujících dvou letech
první motorový železniční vůz s aerodynamickou karoserií. Na jejímž projektu se podílel významně zejména Hans Ledwinka, tehdejší významný konstruktor Tatrovky. Samozřejmě se tam podílela další řada lidí, jako Josef Sousedík, který přispěl tím, že se tam použil patentovaný elektromagnetický pohon. A co se týká designu karoserie, tak tam je stopa architekta Vladimíra Grégera. Od Strely se čekalo, že bude především rychlá. Byla taky spolehlivá. A taky, jak ji přijali cestující, byla oblíbená. Co se týká prvního roku provozu, tak dá se říct, že byla úspěšná. Pouze 11 dní asi nebyla v provozu. Jak jste říkala, že jezdila od pondělka do soboty, tak si velmi brzy získala sympatie, protože byla moderní, rychlá, komfortní, nabízela řadu moderních novinek, servis, a co se týká obsluhy v té době, tak ta doprava z Prahy do Bratislavy byla velmi zkrácena. Já vám moc děkuju za to historické přiblížení. Naschledanou. Děkuju, naschledanou. Oprava slovenské Strely trvala téměř 3 roky a bylo potřeba ji rozebrat téměř do šroubku, nebo doslova do posledního šroubku, a potom taky zpátky složit. Ovšem některé komponenty bylo potřeba úplně nově vyrobit a taky na to sehnat patřičné odborníky, řemeslníky. Srpen 2018. Legendární vlak po více než půl století odvážejí z Kopřivnice, kde chátral. Náročnému transportu předcházely stovky hodin výpočtů a příprav. Vzhledem ke své korozi není možné ho naložit běžným způsobem nějak pomocí nějakých jeřábů, protože by mohlo dojít ke značnému poškození. O měsíc později začínají restaurátoři v hranických opravnách národní kulturní památku nejprve rozebírat, aby zjistili, jak moc je poškozená. Ten stav není nějak špatný, protože nedocházelo k zatékání na tolika místech. Při obnově pomáhají i původní technické výkresy a fotografie ze stavby vlaku. Tady mám v ruce třeba měřící přístroj ampermetr ze řídícího pultu, který musí projít kompletní obnovou. Tady třeba ta stupnice je zachovaná docela hezky, ale vnitřek toho přístroje i ta skřínka vlastně je poškozená, vidíte, mechanicky tady je ulomená. V květnu 2019 vrcholí práce na pohonu. Na jeho konstrukci se podílel český vynálezce Josef Sousedík, kterému se přezdívalo český Edison. Zajímavostí na tom je, že jsou leštěné, což je technologie v podstatě z leteckého průmyslu. Za rok se restaurátorům podařilo unikátní vlak rozebrat do posledního šroubku. Teď ho musí zase celý složit. Řemeslníci začínají vyrábět i nové díly do interiéru, které léta chátrání nenávratně zničily. Tady vlastně vidíme jednak teda hlavní nosní rám podlahy, na který se bude dál dávat záklop, prkna, další izolační vrstvy a nakonec vlastně ta finální podlaha. Před rokem dělníci zabudovali oba rekonstruované podvozky z motory. V konstrukci slovenské Strely je zvláštne to, že vlastně strojvedoucí sedí priamo na motore, ktorý vidíme tu na pod nami. Od konce loňského roku probíhaly zkušební jízdy. Minulý týden slovenská Strela dostala definitivní povolení pro jízdy na kolejích. Lucie Botorová, Česká televize. Jedinečný rychlovlak nemá být jen statickým výstavním exponátem, je plně funkční a taky má mít čas od času šanci to plně prokázat. Detaily už přidá Andrej Čírtek, kterého také vítám ve vysílání. Dobré odpoledne. Dobrý den. Povězte tedy, kdy a kde bude Strela, nebo jakou formou bude Strela k vidění? Budou komentované prohlídky, nebo bude se muset počkat na otevření samotného muzea? Tak slovenská Strela je samozřejmě živá památka. Ve smyslu, že má lidi vozit, že jí má být vidět na českých nebo i československých kolejích. A že možnost svést se Strelou by měla mít i širší veřejnost. Takže my počítáme s tím, že do budoucna vznikne systém, kdy nejen nějaké VIP, ale i širší veřejnost, zájemci o železnici, budou mít možnost se nějakým způsobem registrovat a účastnit jízd slovenské Strely. Teď vyloženě mluvíte o tom, že Strela opustí depozitář, vyjede na koleje. Nicméně předpokládám, že oni budou mít zájem i ti, kteří přijdou a navštíví muzeum. Budou si moci prohlédnout i zevnitř s komentářem. Ano, dá se říci, že slovenská Strela a depozitář, ve kterém právě stojíme, bude tak trochu samostatné muzeum.
které bude fungovat do jisté míry nezávisle na muzeu nákladních automobilů, které vzniká několik metrů za námi. A bude možné buď to navštívit depozitář nebo muzeum, případně oboje. Časem možná vznikne integrovaný systém, že kdo přijede do Kopřivnice, tak bude moci navštívit hned tři muzea. Technické muzeum v Kopřivnici, kde budou osobní vozidla Tatra, muzeum nákladních automobilů zde a k tomu i slovenskou Strelu. Já moc děkuji za informace, ať se Strela v novém sídle líbí a ať se jí taky daří. A jen připomenu, že slovenská Strela se tedy vrátila do Kopřivnice po rozsáhlé rekonstrukci a že vidět ji v tuto chvíli bude možné jen přes sklo depozitáře. Nicméně po prázdninách, v momentě, kdy se otevře zdejší muzeum nákladních automobilů, tak také osobně a zblízka.